Ahoj, tady je David Limberský a přišli jsme si dát duel s Markem Bakošem. Vsadíme se o 5 řepů. Jedna nula. Nehybej s tím, Otovi. Tak, nazdár. Ne! Jo. Jména. Ty krobetí tyčka. Tak zápase. Do tyčky. Ano, 2-1. Jo. Jo. Yes. 3-2. To byl fofr, viď? Ty to porazíš sobě, ale... Jak sobě, jo? Ano, pod tlakem. Ty si náhodě klasický... To byl na teď, Jose. Čech, ty. Čech. Jo! 4-3. A hoď to taky aspoň jednou mě. Bo ty Slováci mají tendenci hrozně podvádět, jo? Sorry. No tak teda, komu si to hodil? No, tobě. Hezky, už jsi to pokoukal ode mě tady do pintu. Zamknul jsi se ve vlastní vápně. 5-3. Suchy vyhledaní, to jsou začátočnícké. Jej, na teď. To bylo dobrý, že? Viděl jsi to? Ano, Dado. 6. Ne, ty nic nedělej, kámo. 6-3. Marek. Ty, hele, sportovně, jako, sportovně ti to vrátím za to, že jsi mi nahrál. Já ti dám sportovně gol. Jsi celý ty. Jo, vlastňák. 6-5. 6-4, neklam. 6-4, sorry. Neklam. Sorry, začínáš. To bylo, viděl jsi to. Jo. Hej, hej! Uklidni se! Agresivně. Je to agresor. Jo! Mám akurát trhák. 6-5. To bylo blbé, ale nevadí. To jsem nechtěl. Ale teď už ti to nedám, protože už to nepobol. 7-5. Hezky. Jo. 7-6. Jsem se zadýchal. Je to, jo, je to horší jak na hřišti, Maja, na reálném. Jdeš. Jo. Kdyby si s tím necuk, kdyby si s tím necuk, kámo, tak to bylo tvoje. 8-6, takže mám matchboli 2. Do kolko? Do 9, ne? Do 9. Takže ještě jeden gol. Teď chápu, že jste to sobě. Jo. Do prd. Nech to na ten. 7. 8-7. 7-8. Přijel se agresivní. Yes! Vítězství! Gratulujem, ty. Děkujem. Tak ahoj, všecko. Ono se to stalo. Ty. Já jsem tušil, že vyhrál. 1, 2, 3, 4, 5. Děkujem. Vynikající.